jsem taková nechutná. Ježiš, já jsem se úplně lekla. Jsem takhle naproti slunku aspoň. Takže chtěla jsem vám říct, že... Dneska je 8. listopadu a tady tohle stvoření už slaví 18. narozeniny. Tady tenhle blázen, úžasná holka, tanečnice, zpěvačka, klavíristka, milá kamarádka slaví 18. narozeniny. První den v prváku, když jsme se poprvé potkali, tak si byla velice nevinná mladá dívenka, ale to se brzy změnilo. Zanedlouho jsme se poznali tak moc dobře, že jsme před sebou neskývali vůbec nic, chovali jsme se jak kripli a ukázali svou pravou tvář. Zažili jsme spolu spoustu zážitků, jako je Maďarsko, jízdy autobusem, plavání, všechny výlety, kurzy, tancování, natáčení videí, prostě všechno a máme tolik inside joků, že si na některé ani nevzpomínám. Ale my to přežijeme, jsme holky do divočiny, ale tady. Jakože ty pokoje prostě my budeme spát asi já nevím kde. Natočila z toho rozhodnutí. Jo. A jsou hnusný, ale tak jdeme, hudba nás léčí. My se úplně budeme procházet s těma dveřma. A teďka vás nechám pokochat se těmi krásnými momenty, které jsme spolu zažili, za které se vůbec nikdy nestydíme. A koukněte se. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, oh, oh. You don't know you're beautiful. Only you saw what I can see. You'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe. You don't know, oh, oh. You don't know you're beautiful, oh, oh. That's what makes you beautiful. Mám Snapchat, takže můžeme jít na Snapchat a tam se taky můžeme psát. Nevím, jestli budeme vidět celá, tak budeme vidět aspoň ty pohyby. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance, and now I'm singing like. Prosím tě, s tím jsem se přestala bavit dávno, teďka mi se znovu píše, úplně blbeček. Už jede? Natáči, už jde. Moje oku. I když jsme se několikrát pohádali, měli mezi sebou nějaké rozdíly názoru nebo tak, tak jsme se vždycky podrželi a já jsem strašně ráda, že jsi moje kamarádka, že jsi moje nejlepší kamarádka, že tě mám, že můžeme být spolu a že nás čeká ještě dlouhá cesta. A proto ti přeju, Valenko, moje nejvíc, všecko nejlepší, krásné narozeniny, abys měla krásnou budoucnost, ve které budu teda i já.
a aby ti čekalo už jenom to dobré, krásné, aby si všechno splnila. Krásné narozeniny a mám tě moc, moc ráda. Unavená jako prase, byla jsem 9,5 hodiny zo. A víte, co je nejhorší? Si tady zase.